Hymna Z zní to skvěle, ale musím říct, že ta písnička vlastně vznikla, nebo ten text český vzniknul už mnohem, mnohem dřív, než jsem poprvé přijel na kemp do Vilémova, protože písnička My Way, jejíž melodie je v tomto textu využita, tak je vlastně velkým hitem Franka Sinatry. A když jsem tuhle písničku zaspíval minulý rok tady ve Vilémově a viděl jsem pana profesora Zeleného, jak se mu z očí hrnuly slzy, jak se ho to opravdu velice dotklo, ta píseň, a zasáhla jeho srdce a myslím si jeho život, tak jsem si říkal, tady se stalo něco velice zvláštního. A pár chvil na to za mnou pan profesor přišel a řekl mi, že by toužil potom, aby se tahle písnička stala oficiální hymnou Z Foundation a kempu tady ve Vilémově. A já jsem samozřejmě nemohl jinak, než souhlasit. A speciálně pro kemp a pro Z Foundation vznikla nová verze v novém aranžmá. A to aranžmá symbolizuje lidský život, symbolizuje tu životní cestu a to, jak se to všechno vyvíjí. Takže od úplných začátků těch sebemenších krůčků až po ten velký úspěch, neříkám na konci kariéry, to chraň Bůh, ale je to prostě o tom vývoji toho lidského počínání a myslím si, že tím aranžmá, který jsme tomu dali společně s mým dvorním klavíristou Vláďou Strnadem, takže to vystihuje přesně to, co jsme chtěli a to, co chtěl pan profesor a věřím, že tuhle písničku budou mít uchovanou ve své mysli a ve svém srdci všichni účastníci kempu tady ve Vilémově. Blíží se cíl a ty to dobře víš, ten tam je splín, tak neváhej a slunce tvé, jež výjde tvář.